ale že naší velkou cílovou skupinou jsou muži. A to jsem, ale věděla, že, nebo nevěděla jsem, jak velkou mám pravdu, protože já jsem říkala, že naší velkou cílovou skupinou jsou muži proto, protože tři důvody. Jedna, koupí něco originálního, protože nebude to zase ten svetr, ta kabelka, to, co už tady naočekává, nebo parfém. Druhá věc je ta, že se to na ženám líbí, protože ta žena je v tom žena, má to ženskost. Ale třetí věc je ta, že nemusí znát velikost. A to je pro muže zásadní. Takže to byl ten můj, jakoby, jak jsem si to vlastně jakoby řekla, že to tak je. No, ale minulý týden ukázal, protože jsme měli velikou přehlídku v rámci otevírání duplexu, nebo znovu otevírání duplexu s novými majitelmi v Praze. A my jsme na tu přehlídku, protože nám tam řekli, no, ale to nebylo jenom manekýny, bylo tam i modelové. A byl tam muž roku 2018 a dva finalisté. Tak jsme ušili dva, tři pánské plédy. Jeden už jsme jako měli celou dobu v těch kolice, byl takový jako upozorněný. No a my jsme zjistili, že se to těm mužům hrozně líbí a máme poptávky teďka víc na ty pánské, než na ty dámské. No počkejte, jak vypadá pánský plét. My jsme tady měli pouštět možná nějaká videa, že by každý byl tomu příběhu příště. Škoda, škoda. Včera jsme měli krásný focení. Vlastně využila jsem toho, že jsme tam měli toho muže roku, takže jsme včera měli i na focení. A opravdu to těm chlapům sluší. Jak vypadá? On v podstatě má, může být úplně podobný střih jako ten dámský, ale má samozřejmě trochu specifika, aby přece jenom ten muž jakoby v tom stále zůstával tím mužem. Takže on má vzadu ten podobný styl, jako je ten dámský plé, ale vepředu, když to přehodí, tak mu to dělá pánskou vestičku. Takže vlastně to vypadá, jako když má prostě od obleku vestičku a vzadu mu to jako vyhřejí záda. Uvidíte velmi brzy na našem Instagramu a na Facebooku. Teď si říkám, že je škoda, že jsme vzali jeden jakoby... My jsme ho chtěli, já jsem zjistila, až když jsem vybalovala, že jsem ho zapomněla, měli jsme ho předměli. Měli jste s sebou vzít i toho muže roku. Možná, a pak možná i ten plé. Je to zajímavé, protože minulý týden my jsme byli na setkání v Českých Budějovicích. To bylo vlastně v sídle paní Valové v nově otevřeném SIKu, která také vyhrála, myslím, v rámci OCP před buď dvěma nebo třema lety. A setkání, měli jsme dvě. Loučení, děkuju. Ano, to se mi teď je 9 měsíců neustále. To bylo vlastně u paní majitelky, u paní Šrámkové, známe Loučení. Bylo to zajímavé, protože se sešlo 50 na 50. Byl opravdu jakoby půlka žen, půlka mužů. Takže dneska teda, pánové, je vás tady opravdu, jste tady ve velké minoritě. Což se snad nebudete bát a jako je to škoda, že tady nemáme teda muže roku, že by tady rozšířil ty řady. Třeba to bude příště, já jenom jsem na Lenko chtěla říct, nevím, jestli to je záměr, jestli to udělala kvůli mě, anebo to tady taky nastavené, ale je tady hodně, pozor, je tady hodně, což je dobře pro mě, je tady hodně klimatizace, takže já bych řekla, že každá z žen by potřebovala teďka přes sebe plét, protože jsem viděla slečnu, která seděla, nebo paní, která seděla přede mnou a úplně měla teda chudá husí kůži, tak jsem si říkala, že jí budu přehodit nějaký plét přes ramena. Tak jestli je vám zima, tak si můžete tamhle půjčit plet. Určitě, určitě, jsou k dispozici. Určitě vyzkoušejte. Kolegyně slyší, aby jsme udělali něco, možná zavřít okna, jo, taky? Můžu? Prosím. Pokusíme se o všechny cesty k zvýšení teploty. Mám ještě jedna věc, už nebudu mluvit, ale jenom jak je to krásně vždycky propojené, protože tady zase s Martinou Šmírovou máme společné to, že my teda jsme český nápad, český opravdu výrobek, české ruce to vyrábí, ale látky jsou italské. Protože prostě jsme v Čechách žádného výrobce nenašli. To věřím. Pan Karel Havlovic je vlastně majitel značky Vita Juvel v České republice a na Slovensku. Pane Havlovici, i vy jste vlastně pracoval v takovém tvrdém biznisu a před lety jste se rozhodl vlastně změnit úplně svůj život,
tak jednak, co vás k tomu vedlo, to je jedna věc. A zároveň, proč jsem pozval pana Havlovice? Já když jsem viděla ty úžasné karafy a vlastně fioly naplněné drahokamy, tak mě to přišlo jako velmi krásné. Ale zároveň mě překvapilo, že nositelem takové věci je muž, že je to věc, která by třeba, bych si představovala, že nakrát nějakou ženu a bude ji rozvíjet. Takže klobouk dolů, že jste se pustil po tak jemném produktu. Jak se nám to přihodilo? Krásná odpoledne, děkuju za pozvání samozřejmě. A ten můj příběh je taky trošku specifický, protože já jako odborník samozřejmě na stolářský obor vystudovanou vysokou školu a automatizované systémy ve výrobních procesech a strojních zařízeních, tak v tom okamžiku samozřejmě jemnost čistoty vody byla pro mě hodně vzdálená, ale musím říct, že došlo od roku 2008 k určitému posunu a mému osobnímu vývoji a celkově i naše rodina se nastavila trošku jinak a v tom okamžiku jsme se zabývali otázkou, že hodně věcí nás ovlivňuje právě v oblasti stravování, v oblasti konzumace nápojů a to jsou některé zásadní faktory, které vlastně potom způsobují to naše vnitřní nastavení a obecní zdraví. Takže my jsme se rozhodli nakonec ne pro tu zdravou stravu, kterou provozujeme samozřejmě jako rodina, ale rozhodli jsme se pro čistotu vody. A protože jsme měli tu čest se potkat s produkty Vitajuvel, což sice je rodina, rakousko-německá společnost, nicméně ty produkty jsou vyráběné v České republice z pohledu skla, tak nám to bylo poměrně blízké a v tom okamžiku jsme při tom osobním mém vývoji nalezli právě v podstatě tu symbiózu, kde máme možnost nabídnout nový produkt. Tady, jak zmínila paní, samozřejmě každý nový produkt uvést na trh není úplně jednoduchý, obzvlášť pokud je nový a trošku v podstatě potřebujeme změnit i to myšlenkové nastavení. To znamená uvědomit si, že třeba ta čistá voda, tím, že jsme tvořeni z těch 65, u dětí dokonce 75%, je velice zásadní a důležitá. Myslím si, že v současné době při těch horkých letních měsících nám to trošku i ta voda dává najevo, aby jsme se zamysleli, jestli ta otázka vody není právě na místě. A v tom okamžiku v každém případě Vitajuvel je společnost, která nabízí revitalizovanou vodu pomocí drahokamů. A když si to představíme zcela jednoduše, minerály a drahokamy mají schopnost vyzařovat do svého prostředí. U vás u žen je to specifický, protože každá žena většinou se obklopuje určitými drahokamy a ty právě vytváří určitý aurický pole, to znamená vytváří určitou specifickou ochranu. Možná i to může být důvod, proč vy ženy se senzitivnější a jemnější samozřejmě při svém posuzování, jednání, komunikaci. A v tomto okamžiku, když je necháme působit a zářit do té vody, tak získáme nastavení vody určitým směrem. Proto těch směsí je prakticky více druhů, protože máte možnost právě díky té drahokamové směsi si nastavit vodu láskyplnou. Dneska máme připravenou možnost k ochutnání. Můžete mít diamantovou vodu, můžete mít vodu, která působí na určitou obnovu našich sil v našem těle, to je právě regenerace smarek s křišťálem. Takže to jsou ty témata, které určitě řešíme každý z nás. A tam si myslím, že je důležité z pohledu výběru právě takového toho intuitivního, to znamená, každý z nás jsme konfrontován s určitými tématy v tom našem životě a právě proto volíme potom tu vhodnou vodu, samozřejmě pro nás osobně nebo pro svou rodinu. Takže takhle za mě. Tak to je krásný úvod. Já myslím si, že si každý ochutná nebo už možná i ochutná. Paní Kupec, řekněte mi, když jste vlastně přišla do té fabriky, ta fabrika je stále na stejném místě těch více jak 20 let už? Ne, ta se přestěhovala. My jsme začínali v Havartově u Sokolova, vlastně místo, kde se těžilo uhlí. Vlastně to byly vlastně i bývalé haly, kde se opravovaly ty veliké důlní stroje. A vlastně byly v pronájmu. A po nějakých 2-3 letech, kdy bylo jasné, že tady ten areál se bude prodávat, tak bylo buď tam zainvestovat nebo hledat někde v okolí.
tím, že majitele z Německa tenkrát, ale už byly hodně, co se týká životního prostředí a to, co všechno ještě může být v zemi z těch dávných dob, tak asi dávali příliš mnoho otázek, takže byli vyřazeni z kola prodeje. A my jsme se přestěhovali do Házlova. Házlov je v hezkém výběžku mezi Chebem a Aší, takhle uprostřed. A to byla bývalá textilka, založená v roce 1920. A po druhé světové válce přeměněná na kovochem, takže to se kovový roba. A tam jste do teďka? A ten objekt vlastně je velký? Ten objekt je nějakých 10 000 metrů čtvereční a co se týká hal, tak to je nějakých 6 000 metrů čtvereční. Většina výrobní haly je jedna administrativní budova. Jak dlouho to trvalo, když jste se rozhodla vlastně firmu koupit? Já jsem vlastně už relativně v začátku měla možnost mít nějaké podíly v té firmě. Mojky to je motivační, aby se tomu člověk jakoby vysvědoval a tak dále, protože pro majitele to bylo fajn, že nemusel být stále v Čechách. No a pak už jsme začali jako o té variantě právě tím, že on byl vlastně o 20 let starší, tak co bude s firmou dál a jak by v tom pokračovat. Takže to bylo období určitě nějakých 3, možná 4 let takových diskuzí, jak vlastně tu firmu předat, jakou má hodnotu, jak to celé nastavit. A pro mě to samozřejmě bylo, jestli to vůbec chci. Takže to je potom takové opravdu zásadní rozhodnutí, které hodně změní život v tom celku, protože ta investice veliká a mít tu představu o tom, jak se ta firma bude dál vyvíjet. Jak těžké to bylo rozhodování si koupit takový podnik? Možná jako u každého rozhodování, že lidi se hrozně dlouho rozhoduje, pak stejně člověk jako neví ano nebo ne. A pak jsem řekla, OK, tak buď je možnost, abych získala 100%, a pak teda do toho jdu, a jestli to má být pořád nějaké postupné, tak ne, tak budu zařídat něco jiného. Takže jste vlastně původnímu majiteli, zakladateli řekla všechno nebo nic. Asi tak. A on byl rád. Možná byl na konice. No to je asi pro nás, pro všechny, prostě má být člověk jede v nějakém kole a je zvyklý na nějaký styl života a najednou je tam jakoby konec a zase nový začátek. Pravda je, že bychom měli ještě jednu dohodu, že budou vlastně ty celé 2 roky, kdy on ještě ve firmě bude působit, tak aby pro zákazníky to nebylo nějaké jako rychlé, co se teď děje, ale měli to vlastně té kontinuity a mezi tím se všechno ostatní odkomunikoval, mluvil a v tomto pokračoval. Dneska se setkáváme, on je teda totiž veliký hráč šachu, takže učí děti ze svého okolí hrát šachy. Vím, že jezdí vlastně na lodi, kde jsou sami šachisti, takže moc hezké. Vy jste mluvila o zákaznicích. Kdo jsou vaši zákazníci? Zákazníci jsou v podstatě slévárny, 90% německé nebo švýcarské. To ale, co vlastně my obrábíme, opracováváme, tak potom končí v automobilech Mercedes, Volkswagen. Hodně toho jsou stavební stroje, Caterpillar, zemědělské stroje, takže John Deere například. A kolik je typů odlitků? Jsou to jenom odlitky, říkám to správně. Ano, ano. Vyrábíte, máte třeba 10, 20, 100? Ne, musíme jít do tisíců. Musíte jít do tisíců. A kolik těch tisíců vyrobíte za rok? V těch číslech jakoby, to úplně nevím počty, ale když vezmeme opravdu ty tuny, to jsou vlastně tisíce tun. Vlastně jenom za ten týden je to 500 až 600 tun, takže už za ten měsíc jsou to přes 2000 tun odlitků. Takže když se vezmete, že takový kamion pojme 20 tun, tak možná i kolik se to musí otočit. Když máme děti na exkurzi ve škol, protože my s nimi spolupracujeme, tak vždycky máme takový, tak jak dlouhý jsou ty kamiony v řadě za ten týden. Takovou matematickou otázku. A, no a kolik je to kilometrů? To jsem nevěděla, že se mám ptát na kilometry. Ne, tak já se teďko přiznám už. Já myslím, že to bylo vlastně nějakých skoro 5 kilometrů. Takže když budeme v zácpě, budeme myslet na firmu Papyrus. Jste jedinou ženou ve vaší, asi spíše mužské firmě?
Ne, jedinou nejsem. Ono asi možná tím, že jsem ženou, tak je pravda, že i zákazníci, prostě to jsou slavárenské firmy, takže tam opravdu hodně žen. Takže já mám třeba vedoucí výroby je žena. Takže mi vlastně i v té administrativě a managementu je hodně žen, jako řekla, že nezvykle tady na ten obor. Že v podstatě bych řekla, že mám nějakých 15% žen. Stáhla jste si je z českého trhu k sobě. Martino, já jsem si studovala, kde vyrábíte vaše pivo, nicméně vám položím otázku, kde vyrábíte vaše pivo? Vyrábíme ho vlastně v Beskyde, v mini pivovaru, který patří mému tatínkovi, tím jsem vlastně měla i možnost, dal mi tu možnost, že teda to pivo můžeme vařit u něj. Když jste za ním přišla, že chcete dělat takové jako dámské pivo, tak jak moc jste ho musela přesvědčovat, aby tomu dal zelenou? No, ono to nebylo spíš takhle tatínek, tak jako ten náš pan mistr Sládek, protože co nejvíce takhle bojují právě s pany Sládky, protože ti jsou teda úplně proti něčemu takovému, jdou proti mě vlastně všichni zarytí pivaři, takže spíš je takhle jako bojují proti celému vlastně trhu. Proti celému Česku. Přesně. Martina proti všem. Kolik je Sládků v Česku? To vám, já myslím, nějakých 5000 mini pivovarů máme tady v České republice. Takže minimálně 5000 sladků určitě. Přesně tak, no. Já si myslím, že kdyby tady byl nějaký novinář, karikaturista, tak bychom viděli tu karikaturu. To by bylo dobré, Martino. Dva roky vyrábíte, třetím rokem vyrábíte pivo. Ano, jsme na to třetím rokem. Jak dlouho jste ho vyvíjeli? Byla to vlastně původně moje bakalářská práce, kterou jsem teda dělala rok, intenzivně jsem na tom pracovala v Itálii, potom jsem teda ještě rok studovala další vlastně školu magisterskou a potom jsem se vrátila, takže zhruba nějakých, bylo to vlastně od mých 23 let, kdy jsem na tom pracovala. Čím to pivo je jiné od běžného piva, třeba tady Plzně? Přesně, my jsme vlastně hodně pracovali na tom prvním, na té světlé lahvičce, které je vlastně to první pivo pro ženy. A je vlastně uděláno tak, že je polotmavá jedenáctka, protože většinou žena si objedná řezané pivo, že je vlastně méně hořké. Takže vlastně je v tom slad, který tomu dodává vlastně takovou karamelovitější chuť. A kolik má procent? 4,5% obě dvě. A ten první nápad byl dělat pivo pro ženy? Přesně tak. My jsme začali tady s tím nápadem, ale před rokem jsme měli teda možnost prezentovat pivo na Czech Beer Day v Londýně u pana Velvyslance Sečky. A stalo se to, že to navštívilo vlastně pár zarytých feministek. A jim se zrovna nelíbilo to pivo pro ženy, protože zrovna začínala ta kauze vlastně toho gendru. Přesně, gendrově nezávislého vlastně takového nového proudu, který vlastně začal. A všel okolo prostě náhodou novinář Daily Mail, který o tom teda napsal článek, který jako začal, že vlastně feministky napadají české pivo pro ženy. Nakonec se to dostalo až do Today Show a ABC News, kterou vidělo 4 miliony lidí na světě. A prožila jsem 2 týdny neskutečných hejtů a lidí, kteří mi psali osobní e-maily, že mě nesnášejí a že ničím svět. Martina, z Besky. Přesně tak, takže i taková banálnost vlastně dokázala prostě udělat takovou obrovskou vlnu. Jak jste to vnitřně jako prožívala? Byla jste z toho smutná, nebo jste se na to smála? Ne, to byla katastrofa, protože vlastně opravdu jsem jako na tom pracovala zhruba prostě 3-4 roky. Dělala to vlastně jakési svoje miminko, které vlastně vyhodnotila i komise prostě z Anglie a vydala to vlastně jako nejlepší bakalářský projekt. A prostě akorát doba se mění a nikdo nemohl čekat, že něco takového se vůbec stane. Takže bylo to pro mě strašný, opravdu 2 týdny, kdy mi volali z rádia třeba z Irska. A chtěli vlastně se mnou udělat on-air výstup jako otázky, tak jsem jim řekla ano, ale chtěla bych si ty otázky udělat dopředu. Oni mi teda zavolali hodinu dopředu předtím, řekli mi, zeptali se mě na ty otázky. A potom mi zavolali hodinu potom a začali do mě lít a ptát se úplně na jiné věci, aby prostě mě vyprovokovali, protože já už jsem fakt jako soutila, to už se nedalo vydržet. Jak jste to zvládla? No krásně, jako potom krásně takhle. Měla jsem jako i depresi z toho, to říkám na rovinu, protože si myslím, že každý podnikatelský záměr nese hodně velká úskalí, ať už to v jakýchkoliv letech. A bylo to hodně těžké, ale hodně jsem se z toho naučila a to je něco, co bych chtěla předat dál lidem, že vlastně, ať už děláte cokoliv, tak vás to jednou dostane na kolena, ale musíte prostě jít dál, protože když máte nějaký nápad a svůj názor, tak si za ním prostě musíte stát. No a to vlastně
vlastně dalo podnět, aby vznikla ta černá lahev? Přesně, kvůli tomu jsem to začala, proto jsme tady v listopadu volný rok udělali druhou verzi a říkáme, že to je genderově nezávislá, prostě, abychom tady jako prostě dali celému světu jako zapravdu, že může být obě dvě. A ta pánská lahvička teda vedle toho, že je černá, tak je tam stejný mok, nebo je trošku jiný? Je v tom vlastně světla desítka a vlastně moji kolegové vždycky jako z radosti říkají, že to vymyslela žena, proto to musí být komplikovaný a je vlastně v světlý lahvičce je tmavý pivo a v tmavý lahvičce je světlý pivo. To mi přece naprosto logika, že já bych tam nevedla nic. Je to jiný, já. Co tomu říká tatínek, je na vás asi pyšný? Rozhodně. Celá rodina vlastně mi pomáhají, takže... Jak když jsem si četla o vaší rodině a vašem pivovaru, tak vy jste tam vůbec pozitivně všichni divní, že jo? Vy tam děláte divné věci. Pochválíte tátu, co vymyslel? Co myslíte přesně? Táta je takový genius, takže... To právě dávám takhle ze široka, abych se dozvěděla, ne, co si myslím já, ale bych to slyšela na vás. Protože tam určitě není napsáno. Tak jinak, tak čím je táta geniální? A pak mi řekněte, vy jste takovými prvními průkopníky i těch ovocných piv, které tam jsou. Přesně tak, vlastně máme našeho pana mistra Sládka, kterého si hodně hýčkáme, když s ním jsem hodně jako v rozporu, protože mě nechce osobně poslouchat, jak už jsem řekla, ale je opravdu genius v tom, že dokáže vlastně dělat ty různý ovocní druhy, dělat po každou sezonu dělá různý další piva, taky vyhrál vlastně pivo roku v roce 2015, takže rozhodně je vlastně profesionál tady v tom. Jaký zvláštní ovocní piva vyrábí tatínek? Náš pan Slárek, tatínek vlastně, ten je úplně mimo pivní biznis, ale my už jsme tam měli i třešňový a jednou dobu zkoušeli, myslím, že i čokoládový pivo. Určitě. A pan Bernard vás kopíruje, anebo se vzájemně inspirujete? Pan Bernard je vlastně dokonce od tatínka kamarád, ale nějak vlastně tam je to, my jsme vlastně chtěli úplně jinačím směrem. Pan Bernard vlastně dělá piva pro pivaře, bych to tak řekla, ale my chceme opravdu ukázat, že když půjdete někde do společnosti a dostanete welcome drink, takže to může být vlastně i to pivo. Takže chceme vlastně ukázat, že to pivo nemusí být nějak extra zvláštně silný, může vlastně mít takovou lehoučkou chuť, tak abychom ukázali vlastně nepivařům, že to pivo může být i dobrá alternativa. Kolik lahví vyrobíte? Vytáhla jsem nějakou otázku, jako kolik prostě odlitků, že jo, teď se srdce, že se počítá na kilometry, tak nevím, jestli se dobře ptám. No, my jsme teda v začátcích, máme teď vlastně 1000 lahví na měsíc, ale teď vlastně máme nové poptávky už jenom díky tomu, co se stalo v tom zahraničí, tak prostě jak z Číny, tak vlastně z Francie, už na vlastně 10 000ové kusy, které vlastně my teď musíme zvládnout, protože máme malou výrobnu. Takže teď vlastně stojíme před takovou novou obrovskou horou, kterou musíme překročit a to vyrobit vlastně větší množství. Takže rozšířit kapacitu. Přesně tak. Postavit. Přesně tak. To je vlastně teď příštích letech budeme vlastně rozšiřovat náš vlastně pivovar, tak abychom vlastně mohli vlastně pokrýt tady tu poptávku ze světa. Tak to zní dobře. Udělám nějaký dílet. Uděláme dílet podnikatele tady na Valová. Paní Podhorná, vy jste založila vlastně zahradu, která je jediná v Evropě. Možná i na světě. Jediná na světě. Jak je velká? Na 2 hektarech jsou tam stromy, které jsou v té podobě. A prakticky tam máme z toho sortimentu, co bereme, tak prostě v různé množství nebo různé množství tady těch keřů. Tak například černého rybízu máme 960 a je jich málo, protože jsme asi 60% produkce jenom z toho získali, protože my získáváme brzy z jara z toho kupeny. Ano, jenomže tam bylo u těch rybízů zrovna takové nešikovné, že bohužel rybíz jsme ostříhali hodně, tak tam vznikly plody a teď co s tím, že? Takže to byla další ještě starost, co jsme museli teda ještě to sklízet. Takže my brzy z jara prakticky, jak začínají na těch keřích ty bubeny, tak prostě prostříháme výšku, aby to mělo prostě zmenšenou a tak dál. Zavezeme to do takové haly, kterou jsme postavili a teď se udělá brigáda. Já jsem si říkala, snad nezaženu na to ty brigádnice. Hned tam bylo 20 důchodkyň prostě na mateřské dovolené a tak.
povykládají si, mají tam pěkně teplo, pustí rádio a mají brigádu. Takže, a my máme kupeny, že, které musíme ten den naložit. To právě je tady u toho takové dost těžké, že musí tady tyhle ty prostředky být ten den naložené. Do čeho se ty kupeny nakládají? Podle francouzské receptory do Lihovice Rino. Ano, je to, já když jsem tohle to začala dělat, tak právě Pepa Zetlí mě nasměroval do Praní, kde jsem v jedné knihovně sehnala právě tu recepturu a přesně podle toho to dělám. A já si myslím, že je to dobré, protože funguje. To znamená, vy jste už několikrát mluvila o starých historických vlastně zdrojích. To znamená, to jsou nějaké, jak jsou to staré receptury? Tohle to je francouzská receptura. Ale jinak, co děláme ještě tinktury z bylin, tak to zase je pana Janší, taková nějaká receptura, kde přesně podle toho jeho postupu děláme výluhy právě z těch bylin. Přiznám se, že jsem to zpočátku chtěla dělat homeopaticky, zkoušela jsem to, dělala jsem to pár let, ale musela bych zaplatit za každou tu recepturu 200 tisíc, tak mě to odradilo a děláme bylinu výluh, aby to mělo určité množství bylin. Vy jste vlastně kolem toho malého domečku, kde byl ten sklad, kde to všechno začalo, vybudovala opravdu výrobní závod. Kolik metrů čtvereční mají ty vaše haly? To jsou otázky. Nedovedu si to přesně představit, ale máme tam velkou halu, tam mám asi 14x20, to je hlavní výrobní hala, máme tam i přednáškovou místnost, kde nám jezdí jednak na zájezdy prostě lidé, kteří chtějí jednak se seznámit s těmi linkami, to znamená od začátku května nebo od poli května, tak do září asi, já jim udělám tam přednášku, zahradím se provede po těch zahradách, máme tam naše čínské bylinky, to zase je bylina zahrada ukázková. No a pak si mohou koupit sazeničky, mohou se mnou poradit, takže mají 3-4 hodiny prostě z toho takového pěkně prožitého času a ono většinou hodně teď tam přichází důchodci, včelaři, zahrádkáři a oni se vrátí do té doby toho svého mládí, kdy to mělo jakousi větší cenu, než teď je to teda hodnocené a jako velice z toho chválí a říkám, to bylo celé jaro, den od denně, co byly ty zájezdy, takže já potom, když přišli vyprázdnit, tak už jsem byla úplně hotová, protože jsem musela všechno odpovídat, že odvykovávat za každé. Já si myslím, že kdysi dávno nás seznámila právě paní Stanislava Švenková. Ano, ženy. Ano. Tady je řada žen, které jste tady právě díky zprostředkovaného pozvání, vlastně seznámili s paní Švenkovou, takže já jsem ráda, že nás dala dohromady a tehdy ona říkala, ta dáma je neuvěřitelná, protože ona téměř každý den přednáší. Kolik máte ročně, nebo jak často přednášíte, pro jaký typ obecenstva a jak to bylo těžké na začátku? Dívejte se, ono já prakticky pro všechny druhy, když mě požádají. Ono to jsou nějaké vesnické kluby, důchodci, jak říká zahrádkáři a tak dále. Ale může se pochlubit, že už poslední roky hodně vysoký školám přednáším. Teď mám 10. na lékařské fakultě, na farmaceutické preziziara, tato zemědělská fakulta Brno. Takže ono tamto přichází mezi mladé lidi, kteří vidí, že oni musí tak nějak začít o to svoje zdraví trošku pečovat a že tady je cesta, kdy jim to může pomoci, aby máme vedlejší účinky. Čili můžou prostě řešit ty problémy, které mají a zároveň to prostě i je preventivní, aby ty špatné prostě věci, které si nepřejeme, takhle nepřišly. Takže tak nějak, no, máme zatím teda obvyslou těch nemovitostí, 4 nemovitosti teda velké tam vybudované, říkám z toho ničeho, co bych říká, jak se to mě vůbec mohlo podařit. A teď se poplomínuli týden do 5. a bude to takové regenerační centrum, kde už máme teda nakoupené různé přístroje na mikrocirkulaci, na lymfodrenáže, na masáže zad, ale máme taky, jestli jste možná slyšel, přístroj ELI, ano, který je teda je to z vesmírného výzkumu a který opravdu dovede nejenom, že ukázat prostě to, co ten člověk má za problém, ale zároveň i určitým způsobem řeší. Takže prostě jako ten člověk to, co udělá, tak já už to zase vidím, že to pomůže prostě dál a prostě, aby to dál pomáhalo. Když se mi to podařilo, když mě to prostě přišlo do rukou, tak aby to bylo zase pro ty lidi další. A pan
už hovořil o rodinných firmách. Vy jste rodinná firma? Jsem rodinná firma, syn tam vede prostě tu výrobu, sáka tam dělá v účtárně. Mám teď vnuka, který teda studoval marketing, takže tady tohleto dostává prostě do ruku. A pak ještě teda vnučka, která studuje antropologii a říkám si, že by mohla právě takový ty odborné věci. Prostě je taková celkem skromnost, takže to musí být skromnosti a pokory, aby se mi to takový dělal. Protože ono to není jednoduché, každý člověk prostě je jenom člověk a jeho problémy jsou problémy prostě, které by bylo potřeba vyřešit. Tady Martina vlastně mluvila o tom, že se stala exportérkou díky vlastně té protikampani. Paní Kupec je už z principu toho svého podnikání také exportérkou. Co vy exportujete do zahraničí, nebo jste jenom v České republice? No, Slovensko hodně tedy zavážíme, já se omlouvám, já si dávám radši, protože mě se kalendář z metrou, tak to mám takové nepříjemné. A prostě do celého světa posíláme jenom po těch balíčkách. Ono totiž to není vůbec jednoduché u nás, tam musí být jednak máme olík, což je taky není jednoduché, a jednak prostě to musí být schválené prostě tou legislativou a to je takové dosti obtížné. Třeba Poláci to hrozně chtěli, už ale či jsem tam měla prostě zájemce o to, a tam je ten problém, že musí každou lahvičku kolkovat, tu malou lahvičku. Ano, takže to je ten problém, teď to vyřizování, on každý stát přichrání trh, teď poslední době Kanada, Spojené státy, ale já se nějak moc do toho nepouštím prostě do zvětšování, protože kdybyste k nám přišli prostě na jaře, kdy musíme si náležitě kupenou určité množství, pokud je nemáme, tak nemůžeme vyrábět. A ono zajistit v té krátké době, od února do, já nevím, konce dubna, kdy ty stromy prostě se ty kupenu nalévají, tak to není vůbec tak jednoduché. To prostě musíme to mít na celý rok a to je opravdu teda doba, kdy skoro nespávám, protože zase ještě to by se dalo ještě zjednat. Většinou nám stačí na to zahradní, no a když nám nestačí, tak máme krásně okolí přírodu na takové ty duby, buky a břízy a tak dále. Je možné, že třeba vinaři si nakupují víno z jiné vinice, nakupujete si i vy případně pupeny od někud jinud, když vám nestačí to, co vyprodukuje vaše zahrada? Měli jsme právě některé věci z jižní Moravy, ale tam zrovna, když jste říkala u toho vína, právě také i divné pupeny, a tam je ten problém, že to musí být z těch divokých vinictví, to není střítané. Ano, a proto si teďka zakládáme taky takovou prostě řadu tady té vinné révy, kdy teda by nám to mělo stačit, ale máme tam už jinaný, má jedlé kaštany, oskeruše, a to všechno jsou stromy, které potřebují teplo, když to u nás je 650 metrů nad mořem, roste to tam. Asi ví, že to potřebuje, tak tam roste. Je to požehnané. Je to požehnané. Paní Hrabinová, vy jste vlastně spustili MyPlant v Česku, nicméně máte velké plány do zahraničí. Co máte? My jsme v tomto trošičku v rozporu s Kateřinou, s kterou vlastně spolu vlastním. Já musím říct, že jsem v rozporu teda skoro ve všem, ale ono je to dobře, protože jakoby navzájem jako vždycky každá stojíme na tom úplně jiné straně jakoby, celé té dimenze jakémukoliv úkolu, který před námi stojí. Určitě chceme Slovensko a to bychom chtěli spustit příští rok. Protože jsme si řekli, že vlastně jako do konce tohoto roku se zastabilizujeme tady v Čechách a příští rok zkusíme Slovensko. Já vlastně, ve mně koluje slovenská krev, protože oba mý rodiče byli Slováci. Navíc jsem na Slovensku pracovala 3 roky a vím, že oni jsou teda velmi na módu a jsou na nové věci. A mám tam dobré kontakty, takže myslím si, že Slovensko bude, řeknu, ta jednodušší věc. Ale samozřejmě chtěli bychom i do Evropy, postavili jsme jako první e-shop, my nemáme žádné prodejny, my chceme jít přes online a myslíme si, že dneska je to ta cesta. Na druhou stranu jsem zjistila, že sice plant je vlastně jednoduchá záležitost, ale potřebuje velkou osvětu a potřebuje to těm lidem vlastně ukázat, co vlastně to všechno přinese.
jak je to praktické, jak to můžou používat, jak to mají složit a tak dále, tak dále. Takže určitě jsou hezký, fotky jsou fajn, ale zjistili jsme, že to, co potřebujeme a to, co dneska asi trošku na tom online běží nejvíc, jsou lidé. Ale jinak chystáme se do celé Evropy. Kolik máte typu plénů? Tak za ty 3 roky vyvinuli, máme zhruba dneska 30 střihů, zhruba asi 10 různých úchytů. Samozřejmě teď nám ještě byly 3 nové střihy pánské, takže už máme 33. A ty plédy, není to jenom o střihu a o úchytu, ale je to o variabilitě té látky, protože každá látka se chová vlastně v tom střihu, který se až tolik nemění, tak se chová jinak. To znamená, u tenké látky potřebujete delší cípy, u těžké látky potřebujete ten úchyt, může být ten plét kulatý, hranatý. Ono opravdu, já když jsem k tomu přišla, tak jsem si říkala, co na tom je, je to jako kousek látky, který je nějak uměrný, jako ale vlastně zjistila jsem, že je to velká věda. Co bylo úplně nejtěžší jako vlastně při tvorbě těch plét, nebo co vás nejvíc trápí, když vzniká nová kolekce? Látky. A kam jezdíte do Itálie? Zatím nejezdíme. Zatím jsme samozřejmě tak malí a stačí nám v podstatě jako práce velkou obchodu, ale protože za prvé roste poptávka a za druhé roste samozřejmě i naše chuť a kreativita, tak určitě víme, že teď ne, protože teď prostě nás čeká vlastně to nejsilnější období do Vánoc. Ale po novém roce se chceme připravit do Itálie na sever, kde už máme nějaké kontakty a chceme potom brát přímo od výrobců. Tak Olga vyrábí 5 km měsíčně? Martina 1000 kusů ročně? Měsíčně. Pardon, omlouvám se. Paní Podhodná, vám jsem tu otázku nedávala, protože... Máme asi 3 kamiony ročně těch 50 ml lahviček, takže kolik toho je, já nevím. Já jsem na matematiku taky nebyla, ale tenhle typ dotázek se vždycky... Ale mohla bych mohla jednu věc nenapadla. Jestli tady ta technika by byla, já totiž, když bylo to ocenění, já jsem z toho inovací na tu zahradu, a to je 2 minuty, ale je tam drobný závěr té zahrady. Jestli prostě by to bylo na to vidět, jestli byste byli zájem. My to zkusíme, my máme na internetu, na webu váš medailonek, tak uvidíme, jo. Jestli je možný tady udělat pak nějaký přenos. Jo, já to mám i na flash. Jo, máte to na flash? Ano, tak nevím, jestli mě slyší, poprosím Standu, jestli by poprosil Péťu, že když budeme mít tu flashku, takže pak by se to pustilo. A tak. To bychom se také, paní Kubec, mohli podívat i k vám, že? Protože tam je taky, myslím, video s váma. Uvidíme. Tak já se zeptám, kolik máte 33 kusů, kolik plédů od typu? 33 typů, přesně tak. Kolik kusů od typu vyrábíte? 5. Takže to děláme to zatím jenom opravdu jako originály. To znamená, chceme zatím udržet tu, řeknu, originalitu i toho, že když si to ta žena koupí, tak opravdu bude vědět, že prostě toho nebylo vyrobeno. No ale vy budete mít brzo velký problém. Ano. Vy musíte mít prázdný jako sklad, minimálně po minulém týdnu, po našich akcích, že jo, vlastně teda. To bylo krásné. No bylo to krásný. No vidíte, tak aspoň to je výborný, limitovaná edice. Pane Havlovici, řekněte mi k těm úžasným vlastně karafa, vy jste říkal, že se vyrábí v Česku. Kde se vyrábí? Karafy společně s fialami jsou vyráběny v Železném Brodě, je to kousíček od Liberce, kde to situoval. A v tom okamžiku prostě každá fiola vyráběná ručně, čili každý kus, který získáváte, který si zakoupíte, je originálním kusem, některá je větší, malinko menší. A v každém případě je použité nejpevnější borosilikátové sklo, který je velice, velice kvalitní a pevné. A zároveň je důležité, aby ta voda byla co nejčistší,
tak nejen minerály, které jsou fair trade systémem získávány z celého světa, z bezkonfliktních oblastí, samozřejmě tam, kde se neváčí, aby ta čistota těch drahokamů, který počpečují potom o tu vodu, byla skutečně kvalitní a čistá, ale zároveň i to sklo podléhá striktním podmínkám čistoty, to znamená, je zbaven těžkých zatěžujících kovů, který v tom skle by se mohly vyskytovat, zejména olova. To je pro představu jenom, že ty drahokamy, které vyzařují energii do té vody, tak způsobí prokází skrze to sklo. A jenom pro tu představivost, kdyby tam byly přítomny ty těžký kovy, tak vlastně máme v tom okamžiku tu vyzařování nebo tu vibraci těch těžkých kovů v té vodě. Takže to je samozřejmě nepřípustné. A celkově ten koncept vytajovali tak, aby vlastně v podstatě u vás na stole byla pokud možno co nejčistší voda. Proto je tam ten atribut fair trade systému minerálů, čistoty skla, atribut ruční výroby a samozřejmě v tom konečném důsledku to tvoří určitý kompaktní celek, kde vlastně nám to umožňuje nastavení strukturované vody, to znamená vody, kterou nacházíme v pramení té vody. Na tom českém trhu my působíme zhruba 3,5 roku, nicméně Vitajovel ty fioly vlastně vyrábí od počátku v České republice. Původně to bylo Bavorsko, nicméně to bylo jenom první 2 roky a už 8 let se vyrábí v České republice fioly. Bohužel pravděpodobně ten český trh buď to čekal na to správné lidi, ale myslím si, že nebyl spíš připraven pro to, aby tu informaci jsme vstřebali, pojmuli a musel být určitý vývoj. I dneska to osvětu, kterou se snažíme dělat pro čistotu vody obecně, je samozřejmě poměrně náročný, protože přesně narážíme na ty bariéry konzumace třeba těch sladkých nápojů nebo jiných nápojů obecně. A v tom okamžiku samozřejmě to je čistá voda, která skutečně, jak jsem zmínil, tady je určitě předmětem aktuálně z hlediska diskuze, tak má před sebou to pole otevřené. A co bylo tedy nejtěžší? Přesvědčit lidi, že nějaké kameny ovlivní vodu? Nebo co bylo nejtěžší, když jste začal vlastně pracovat s tou značkou? Tak já si myslím, že samozřejmě tu krásnou karafu, kterou vidíte před vámi, anebo případně tu karafu, která je na těch 7 litrů, je výrobek aktuální a samozřejmě je na trhu vlastně rok, rok a půl. My jsme se předtím potýkali malonko s trošku jiným konceptem, který byl používaný a tam si myslím, že malonko handicap byl, že bylo to designové krásný, ale trošku méně z pohledu funkčnosti, protože mu ukázalo případně při špatné manipulaci poškození fioly. To znamená, v tomto okamžiku jsme nadšení z těch produktů, protože nejen, že se líbí, jsou úplně funkční, my poskytujeme nestandardní záruku, to znamená, že běžná záruka je 2 roky, od nás každý zákazník získává 7letou záruku, to je jedna z těch výhod a benefitů zákazníků Vitajovel. A druhá záležitost je, že když by skutečně došlo k poškození té fioly, kde jsou umístěny drahokamy, tak postačuje nám poslat ty minerály k dispozici a budete mít nový produkt s 50% slevou, což platí doživotně. Takže to je ty atributy, které jsou jakoby výhodou pro zákazníky. A dneska si myslím, že ten produkt, tak jak ho vnímáte a vidíte, tak se prodává už malonko sám. Je tam taková ta inkubační doba, než ten zákazník jenom si uvědomí, že vlastně tu čistotu na tom svém stole potřebuje mít. Takže je to krásný. Teď jsem se podívala na hodinky a zjistila jsem, že si povídáme přes hodinu. Já mám mnoho dalších otázek, ale jak jsem slíbila, tak pokud máte nějakou otázku, milé dámy, můžete ji právě teď položit. Takže je někdo zvědavý na něco z... Nebo pánové samozřejmě také vás nevylučuju z otázek. Tak, jestli můžu poprosit paní Kortenovou. Vlastně jakým způsobem připravujete záležitost, aby všechny tyto věci zůstaly uchovány? Když vlastně vytváříte takový poklad, já si myslím, že to je poklad pro lidstvo, že zrovna ty dojinky a tyhle záležitosti, tak přemýšlela jste o tom, jak to uchovat, jak to nejlépe uchovat a aby se to dalo předávat? On samozřejmě právě k tomu máme už několik právě jednak i z těch zaměstnanců, jednak i z té rodiny,
kdy prostě máme tam nějak zakotvený ty receptury. A hlavně, víte, je strašně důležité mít tomu lidi, prostě, kteří mají tomu stav, ano, a kteří prostě dají tomu tu energii, tu lásku a tak dále. A to vím, že ta jedna lékařka v Praze bere, jako ty naše věci, a říká, to, co vám to dělá, tu recepturu opatrujte jí, ale já zde mám ještě jednu tu výhodu. Když ty lidi vybírám, tak já jsem je většinou učila. Víte, takže ono člověk to, co děcko v sobě má, a ať už teda po té stránce pracovní, ať už po té stránce prostě celkově, tak si ji nechává na celý život. Děkuji a ještě jednu otázečku. Už máte nějaké knihy nebo něco, co se můžeme koupit a přečíst? No podívejte, já jsem hned na tom počátku vydala knihu, víceméně na mě naléhal jeden spisovatel, který měl nakladatelství v Praze, abych vydala prostě knihu o tom, co vím. Ta kniha vyšla velice pěkná, jmenovala se to Hubený léčí, ale potom prostě jsem nechala z Francie knihy přeložit a vydat další. No a protože prostě jednak zemřel, který vydal tomu knihu, tak zemřel, tak jsem si říkala vytvořit takovou kuchařku, já tomu říkám. A je to právě Běžnitela léčí se to jmenuje, ale je to kniha, kde jednak je o těchto prostředcích, jednak problémy zdravotní, a kterými byly na mě, můžeme kterými Hubený léčit, ale jsou i tam běžné prostě takové choroby, proč vznikají, jakým způsobem je můžeme léčit, a jsou tam právě i z těch mailů prostě otištěné části. Víte co, já když něco takového vydám, potom ještě jsme vydali dvě videa a řekla bych, že jako ty jsou velice žádané, protože tam oni to vidí. Vidí ty bylinky, tu zahradu, vidí ty prostředky, jak se to vyrábí, celý ten posluch. A já víte, chci vždycky, aby si to mohl každý koupit, proto to nedávám přes tu běžnou distribuci, jenom to prodáváme sami nebo na seminářích a stojí tak mě a stojí 120 korun, to DVDčko, které má 1,5 hodiny, tak 100 korun. Takže prostě prodávám z toho velké množství, ale pro mě cené je to, když ti lidé s tím pracují. Ano, a prostě jako to je důležité, aby se další a další o tom věděli a dalším lidem to pomáhalo. Samozřejmě mám před sebou, že bych chtěla ještě ty Hubený léčí znovu vydat, ale já říkám, já potřebuji čas, potřeba být naklonovat. Protože potřeba být prostě mě čas na to, aby už to bylo s těmi novými prostě postupy, s novými prostředky. Já bývám 4x do roka semináře, mimo jiné mě vyhlásíme v lednu a okamžitě do týdne bývá i ten listopad by obsazený. Teďka mám zrovna příští týden, je to sobota od 9 ráno do 6 večer. Říkám, když si představíte, mým věku před těma lidma stojím celou tu dobu a v neděli asi do 12 hodin, ale prostě to je tak hrozně jako žádané, že to nemůžu prostě odmítnout. Jako. Takže zase ti lidé, jednak se to noví a jednak to šíří dál, že dělají co další, ty kurzy a tak dále. Takže to bych chtěla, to je všechno ještě víte přede mnou. A potom to, jak jsem říkala, to, na čem jsem přemýšlela celý život, kdyby se to podařilo, víte, kolika dětem by se pomohlo, k té další generaci. Ale prostě ten čas. A teď musím dobudovat teda to středisko, protože to už se koplo do země, už se to musí dokončit. Děkuji. Děkuji. Děkuji, dobrý den. Paní Podhorná, prosím vás, v jakém stavu se užívají ty bylinky, jestli je to pevným skupencím nebo v kapalně? Je to plíhovém nebo glyhoglycerinu. Je to chemoterapie, je s glyhoglycerinem, který je tvořena a bere se po kapkách. Jednak tinktury mají stanovené užívání, počet kapek, to mám přesně spočítané, já teda mám, se přiznám ještě svého odborného poradce, že je to opravdu důkladně udělané. A chemoterapie je kapka na kilogram hmotnosti. Tam je jediný takový velký problém, ale to jsou to věci, které můžou hodně dětem pomoci. Přijdou do školy, přijdou prostě mezi do kolektivu, aby neonemocněli, aby imunita se udržela. Ale tam my musíme napsat, je to nevhodné, protože tam líh. Dá se to takovým způsobem řešit, že je to tříleté dítě, tak tři kapky, třeba já mám černého vybrisku, tři kapky penzovky, to je momentálně to je na exémy třeba, protože to je taková věc, která trápí strašné množství populace. A pokud to neřešíme vnitřně, tak nám vnější prostě potírání nepomůže. Takže
tady lidé to využívají pro ty děti v velké množství, ale buď to takovým způsobem sníží dávkování, anebo odpařit ten strop do teplé vody. Přesně tak. Tak, ale pane řediteli, tak
budete moc ochutnat. Je to čendrově vyvážené. Je to čendrově vyvážené. Takže... Tak, to je z mých dárků. Já už jsem vás zavala na vodní přehlídku Jaroslavy Procházkové 10.10. u příležitosti 10 let jejího salonu. Prohlídka bude ve velkém sále na Cerny, dostanete pozvánku zdarma pro dvě osoby. Ty modely všechny, které mám na sobě, samozřejmě jsou tedy z dílny paní Procházkové. Také bychom vás rádi pozvali k výbornému pokoštění, ale samozřejmě i degustaci vody Vita Juvel, takže můžete ochutnat lásku, relaxaci, diamanty, štěstí a tak dále. Takže to určitě vás bude zajímat. Můžete vyzkoušet My Plant, jak se vlastně správně přehodí ten plant a jak to má vypadat a tak dále. Uvidíte krásné různé typy úchytů, přesně tak. Dalším, když jsme dneska si povídali o zdraví, tak máme tady i zdravé pochutiny české značky Life Food. A Life Food je také úžasný koncept a paní Tereza Havrlandová, zakladatelka značky, tak to je žena, která má také takový zajímavý životní příběh, řekl ho velmi krátce, utrpěla velký úraz. Aby se z něho dostala, tak se začala stravovat zdravě. V té době nic na trhu nebylo, tak se začala vyrábět vlastní protečinky. Až to vznikla opravdu velká firma, je to vlastně přední evropský vlastně lídr ve výrobě potravin a rozsušenek, tyčinek, pardon, které můžete tady ochutnat, takže doporučuji. Můžete také si nechat obrendovat vlastní produkty vaší značkou a můžete mít pevná směru. Takže to je tato ochutnávka. Samozřejmě máme tady další takovou věc, která je pro zdraví, a to jsou čisté esenciální oleje Bevit, které tady tak krásně plní ve vzduchu. No a samozřejmě já děkuji našim korporátním partnerům ČSOB s panem Hanušem, můžete probrat případně to, co by vás zajímalo. A naším dalším důležitým partnerem je společnost Vodafone, která nás propojuje. A pro vás, milé dámy, jsou tady připravené krásné dárky v červené barvě, logicky, takže si můžete udělat i radost návštěvou toho stánočku. Takže já doufám, Peti, že jsem na nic nezapomněla, řekla jsem to všechno. Já bych vám všem ráda poděkovala za to, že jste se zúčastnili dnešního setkání. Přeji vám hezký zbytek dne, doufám, že ještě chvíli si budeme moc povídat. A já také doufám, že se uvidíme 8. listopadu na slavnostním gala večeru a vy, které podnikáte, přihlašte se, budete mít nové zážitky. Vám děkuji za to, že jste přijali pozvání do křesla provosta, za to, že jste byli ochotni a ochoten se podělit o své i těžkosti, třeba s podnikáním, mnoho otázek zůstalo nevyřešeno, ale to je příležitost pro příště. A poprosím o předání květiny a samozřejmě společnou fotografii.